Další rozhovor už je taky tu, tak dnes to nakonec vyšlo. Ubojovaný, ale vyšlo, ale jsem za to rád, že to bylo až takhle, protože je před playoff, oba dva týmy tohle stotok jako hodně dobře připraví a za mě jako super zápas brněnský, tak to má být. Když se podíváme na průběh, tak ten byl hodně vyrovnaný, jeden tým dal gól a druhý na něj hned navázal, takže příprava na playoff se vším všudy, ale ta divácká kulisa ta taky stála za to, z obou dvou stran. Fanoušku hat-tricku jsem tolik moc neviděl v merči, nemůžu říct, kolik jich tady bylo, ale viděl jsem naši byli slyšet, přišlo jich opravdu jako hodně, takže jim všem moc děkuju. A ano, bylo to gol tam, gol sem, ale jak říkám, bylo to taktický hat-tricku, se teďka moc nedařilo, poslední zápasy zlepšil se, připravil se, my jsme si vyzkoušeli věci do playoff a myslím si, že to můžeme odstartovat. Tak díky za rozhovor, ať se daří playoff. Díky moc.